Gabinka, Tome! Pojď! Hned, ano, Tome, to udržbalo, výborně, Tome. Výborně, Tome. Nevadí. Probalo. Výborně, Tome, pojď. Ano, Tome. Ano! Výborně, Tomáši, ale! Dominiku, dovez se k hráčovi. Domi, jsme daleko. Na nohách. Pojď. Pojď jasné tam. Dobře, Filipe, dobře. Záda. Dobro, pojď. Maxi! Vklidu, klíšky, vklidu. Tak, dopředu hraj. Tak, výborně, dopředu. Pojď. Ještě. Udržte to chvíli. Ukážem se, navídem se, Lukine. Jdeme rozpánem. Udrž balón. Zkus, ano, nevadí. Pojď, buď na nohách, první míč. Jak to vyjde, ono to úplně, že mezi dvouma, třema minutami. Kdo kam jde? A Joni se posune. Maxi, ještě rychlejší práce, Dominiku, hráče. První míč. Ondřej, zavři to. Tomi, pojď. Pomalu, Ondro, jste tam. Tak. Ondro tam sám. A ten balón, dokola, zrychlíme to, pojď. Kristi, to je pomalý už. Tam už ho utopíš, ale Filda si poradil. Dobře, výborně. Po tebe, Lukine. Ale Lukin se prostě přestal. Dej si, máš na prostou pravdu. Proč si to nedáme? Tam má Ondru. Pojď, první míč. Pojď, Maxi. Tak. Ještě. Dobře, Lukine. Udrž. Tak, ano. Nemá komu. Dobře, Ondro, ano. Tome. Zavírej už. Pojď, Luky, pomalu. Vildo. Pozdě už tam byl Filip. Taky pozdě, Kryš. Ne, pozdě všechno. Podrž, přidáme. Pojď ze hřiště, pojď. Ondro, jeden zůstává z vás. Tome, zůstane. Maxi, pojď sem. Maxi, já vím ještě vychodit. To jo, ale to pro tebe nekončí akce do prčic, když ten balón se dostane tady za tebe a na záložníky nebo na obránce. Ty se musíš vystáhnout, pomoct jim. Ty se tam zapíchneš a je to úplně šumá. Si vezmi, že teoreticky by se měli být všichni za tím balónem. Ty okamžitě se bude stahovat. A zas natahovat dopředu. To je to, že potom šetříme krokem. Ne. Ano. Pojď Tomi, pojď Jody. Pojď dotáč to, pojď. Ano, Bruno. Tomče, dotáč to. Jsme daleko, Tomi, pořád. Pojď Tome, pojď. Jony, blíž ještě. Výborně, Zdeno. Pojď Miki. Ano. To je pomalý! Joni! Ano! Ano, Tome! Dobře jsi to zrychlil. Tome, stavej! Neboj na něho! Tome, nehráš, Tome! Nabídni se, Zdeny! Mišo! Ano, výborně! Roztání, velké hřiště! Joni, nebyl tě vidět! Joni, nabídka!
Zavři to, Domčo. Zavři to, jsi tady zbytečný úplně. Daj to na to, uj. Jdem. Ještě blíž musíme. Tome, prostředek, Tome. Za vama. Boky, Tome. Šučelek balón. Pojď, Tome, začněte mě hrát. Tome, hledejte ten balón. Juni, ještě vidíš nabídka bez balónu, no? Juni. Zenda. Juni, chceme balón. Ano, Tome, ano. Přidáme. Jeden zůstává, jo? Petra duši musí. Petr, nemám zůstat. První míč! Dobře, Filipe, ale nechoď, Lukine, nechoď! Zdeno, vrát se! Tak, dobře. Za balón! Tak, dobře, Max, pojď, Jano. Pojď. Ondra roztáhne. Maxi, máš Lukina vedle sebe, Michale. Ještě. Na dlouhý, Krišti, jo? Krišti. Nemůže, Ondra. Ano. Maxi, vylez o tam, teď povsajde. Kubi, kde jsi se si? Prosím tě, Kubi. Tady hraje. Dobře, Ondro. Nevadí, dobře. Ondro. Zavři to. Ondro. Ondři, zavírej to, jste za sebou. Filipe, máš za sebou. Filipe. Ondro, mluvte na sebe. Pojď. Nevadí, dobře. Pojď, otoč se. Za tebou. Ano. Míšo, za tebou, Míšo. Pojď, Míšo. Tak. Vildo, posun to na prostředek. Dobře, Maxi, pojď ještě. Pojď, ty dát gol, buď aktivní. Pokud ty ne, půjdeš tam nechoď. Půjdeš taky tady do toho, co ty to máš, nevyhovuje ti to tam. Přidáme! Pojď! Dva zůstávají, jeden obránce, jeden záložník. Zůstává. Vždyto, pojď! Udrž, dobře, Ondro. Ano, Tome, ano. Roztáhni si to, Tome. Dobrý pohyb, Jony, dobrý. A nepřestávej. Tome, krásná myšlenka. Nevadí. Pojď, zavři to, máte ten na prostředku. Filip, posuň to. Tomi. První balón. Výborný. Pojď, zavři to, Kildo. Filip, couvej. Pojď, Filip, po balu. Ano. Dobře, Filip. Tome, zavírej, pojď. Jste tady dva, domluvte se. Pojď, Tome. Joni, posuň se dopředu. Tome, ale jste to 400, tam to fakt. Tome, tak háš, Joni. Joni, tam je, Joni. Pojď, Joni. Ani, Viki, ano. Dobře, naši. Ano, poradí si. Může zvápnat, to není dobře. Jde na blíž. Jde na jednoho. Vy se tam nebojte, ano? Jde to vápna, jde na jednoho. Vili, to je komu? Zora. Dobrá, Joni. Filda. Odstaň. Ondro, dobrý kousek, Ondro. Dobře,
posouvej, Bruno, Fildo, posouvej. A za sebou, balón. Tak. Dominiku, prostředek, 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 Domčo. Bruni, už jsi moc vysoko, Bruni. No to musí Bruno hrát, dobrý, zavolej si Ondru, Bruni, ještě pod němu, Bruni. Tak. Ondra, cukně, cukně. Ondra, cukni. Domi. Nemůžete pro balónu, tak. Oni ho. První balón, Filip. Tak. Ondři, Dominik. To nemůžete prohrát, Ondro. Joli, pojďte si pomoct, pojďte si pomoct. Na procesu. Hoď, hoď, hoď. Ano, ano. Přetome. Pojďme to dej. Dobře. Maxa, podívej se. Pod něho, pod něho. Posouvej, posouvej, Domi. Takže Joni, ty jdeš teďka, Tomáš je tam. Roztáhneme, Tome. Ty pojď znovu na kraj, jo? Ještě, ještě. První balón, výborně, Lukine. Ještě Lukin. Proto, Lukine! Dobře, Zdeny. Výborný balón. Tome, hráme. Domi, hledy, prostředek, Domčo, nechutí. Prostředek. Tak, stačí. Tome, cukni, Tome. Tak, mezi, tak stačí, Domi. Tak si běž vápna. Až kam půjde balon, budeš tam. První Zdeny. Dobře, pohod. Dobře, Zdeny. Využijte to, kluky, že tam se tři na jednoho. Tam musí být větší tlak, Maxi. Ještě dal, ještě dal. Tak, budeš se, Lukin. Jeden, dva. Kristi, dejte to na zem. Ty to máš na pravou stranu, tam úplně volný. Musí, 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 pojď. Pojď, pojď. Kristi, chytneš. Kristi. Nemo. To chceme ale rozehrát. To nechceme. No, úplně. Do kterou hraje? No, tak to jde do předu, Domčo. Domi, byli jsme daleko. Tak to jde dopředu. Vracíš to na prostředek zase. Bacha na hlavu, hoši. Máte tady volný hráče. Hrajme hráče. Domčo, hráče. Luky, blíž, ano. Po zemi. Musíš zase šancu mít. Pojď, Tomáš. Pojď, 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 pojď. Ještě, jdeme. Hajda. Ať si proto ten útočník děje. Na prostředku máme. A nemůžeme to vrátit na prostředek. Tak, Míšo, pojď. Lukine, pojď za sebou. První balón, pojď. Pojď do Mino. Tělo, tělo. Nebojuj. Vydáme. Co se vám? Lukine. Tome, běž na špicu. Běž na špicu. Počkej. Celo kraj. Počkej. Je nás do. Ne, jeden tak chybí. Pojď, Ondro, pojď. Tome, pomůž. Dobře, Ojony, výborně. Ještě máš, Ojony. Na ten balón. Ještě máme. Proto Ondro, proto Ondro. Ondro, na tom prostředku tam nemůžete prohrát ten souboj. Prčit. Pojď, jedem, pojď, hlavu nahoru. Pořád, jsi z toho namrzný. Filipe, jdeme ven. Roztáhni to, roztáhni do Jony. Dostaňte ten balon do předu, to je váš úkol. Ano. Dobře, Tome. Dobře to bylo. Vydat gol, buď aktivní.
Štěhony. Dobře, Bruni. Tak, ano. Vykombinovat, co? Dobře, Bruno. Prostředek, prostředek. Kontro, nemáš na prostředku hráče. Pomáhej tam na prostředku. Ne, Tome, zapojíme se. Ještě. Pojď, pojď, Fili. Dobře, dobře, Vicky. Tak to dej normálně dopředu. Jo? Ale a co čekáte tam, Ondro? Za tebou, Ondro! Na noha, posouvej. Máš za sebou hráča, může to udělat. Roztáhni oni! Kolik to hrajeme? 17 minut. No. Pojď, Joni! Ne. Tome! Pojď. Tak, Tome! Dovem, pojď! Dá si to, Mišo, pojď! Mišo, musíš! Pojď! Dobře! Pojď, roztáhni oni, jdeme! Joni, ještě víc lají! Proti, lajna! Pomalý! Kde máš? Pomůžte mu! Pěkný balón! Dobrý balón, Ondro. Přidáme. Hezký balón, Ondro. Jeden z vás. Zůstáváš, Joni. Jeden, ano. Založit, jo, Joni. Max bude! Max bude! Joni, blíž! Pojď! Ještě blíž! Nechoď Domi! To musí Joni tam! Musíš! Nemůže toto! Pomalu, Luky! Dobře, Zdeny se zvrátil, ano! Ještě jdem! Jdem blíž, pomůžem si! Neprohrajem, Zdeny! Zára! Udrž! Nevadí! Doraz! Posouvej! Pojď, Joni! Hraj s ním! Výborně, Filipe! Zavři, Lukine, za tebou! Tak, Luky, ano! Co vem, Joni, pomůžem! Nemůže, Fildo! Ale hoši, to nemůže projít, aj tohle! Joni! Máš za stát! Pojď! Dobře, Luky! Ano!
Nevadí, zavírej, Viki. Tomčo, zavři. Tak. Pojď proti. Pojď, Viki. Ještě Viki. Tomčo. Dej do těla, dej do těla. Nemůže. Máš Dominiku, máš Dominiku. Jdou pod tím. Filipe. Natáni, Maxi, natáni ještě. Tobi, pojď. Proti, proti. Luky, ne. Tobi, co? Náraž, náraž, Zeno. Ukaž se mu. Krásný balon, pojď. Zeno, jsme tam pozdě. Vido. Ještě. Maxi, nechoď si proti balony tady na tu, když Krištof odpotává na tu žlutou lajnu. Přesně. Víš větší dálky. Vráčeme a... Tam. Daj. Ano. Podrž si. Podrž. Druhá strana, pojď, nabídka. Ano. Pojď do dnaž to. Tak to udrž. U toho tam seš. Prostředek, prostředek. Prostoru milion. Dobře, Zeny, ano. Ano. Zeny, ukvapený. Nemáš to připravený. Prostředek, prostředek. Dominiku, navíc na prostředek. Za tebou, za tebou, za tebou. To zadního vždycky. Fildo, Fildo, Fildo. Za tebou. Fildo. Pojď, pojď. Tak, ano. Dobře, Zeny, Zeny. Lukina, dáme si v klidu balón, výborně, ještě Lukine. Zase, ještě, ale my nechceme hrát, Lukin, komu to má dát? Tam vůbec není ta navíc, tak je založí tu to. Pojď, Maxi, pojď! Nepadej pod nás, napří se! Pojď, Dominiku, pojď. Tak, běž, máme, co si chceš říct. Maxi, Zeno, kraj. Myslím, že mají červený, ale to je to pavit. Vem to do mě udělal a... Máte se střídat. Jeden tam má zůstávat vždycky. Já nevím, co je za problém. Viktor je tam. Je to... Jdem. Dobře, Zdenku. Ano, Zden. Ano. Tome, blíž, Tome! Zas to vypouští. Viki, Viki, roztáhnem! Viki! Pojďtej mi za... Dominiku, na ní hráče, na prostředku. Ondro, vedle na prostředku. Ano, Viki, tam, tam! To si co chcete víc, ale... Potom brečte, že... nedáte góla. Maxi, co vykládáš komu? Tady máš jeden na jednoho, balon u nohy, prostoru milion a ty hned komu? Komu? Tak ho 17. Brni. Kdybych neměl prostoru. Pojď, pojď, posouvej. Děti, ano. Kluci mají být, o toho jsi tam ty, ale ten balon dobře, utržel. Dobře. Nebo ten útočník. Dobře, pořád jsme na noha. Krši, víc mluv, jo, ještě na kluky. Víc je posouvej. Sabi, roztáhni! Sabi, roztáhni! První balón, druhý, výborně, pojď. Kluci, náraž. Roztáhni, Mišo. Máš čas, Kriši. Záda. Záda. Balóny nemůžeme přicházet. A hned druhý. Ano. Ano, po tebe. Ano. Výborně, Zdenku. Výborně, Zdeno. Výborně, Zdeno. Mišo, Mišo, za tebou. Nestou jej balón. Ještě rychle pracuj, ještě rychle pracuj. Udrž! Ano. Nabídnem se ještě, jste schovaní. Pas na hlubu vejda. Bruno, blíž, Bruno, blíž kousek. Pojď! Dominiku, na těsto, pojď, Viki! Tak, Viki, ano! Pojď, náraž! Ondra ti jde!
jako přihrávky. Do prčic, kdo mít do prčic, to nejde. Ještě, ještě. Ale to je všechno, Honzo, stej. Bruny, to je druhej propadák. Co vím, co vím. Přidáme. Vicky, Vicky, tady se hrají a my se díváme, odpočíváme. Bráníme, všichni. Mají roky. Ještě. Pojď, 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 pojď. Berem, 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 teďka obsadíme na těsno. Mišo, jdem. Pojď, pojď, pojď. Rychleji, necháš divaš na něho to dělat. Tři, tři minuty a půl. Pojďme, pojďme, jdeme, jdeme, jdeme. Pojďme. Tři minuty do konce. Chvíli, nezubej tak dozadu, nemusíš. Dobře, jdete, pojďme. Pánové, přijde, nedávejte si přednost už. Zára, pojď prčí. Tak, rybalo. Auty, Maxi. Proč se tady všichni kluci? Na prostředek, Ondro, nech necpí se tam. Ještě. Nabídni se. Dominiku. Teda. Fildo. Takový šance máš a nedáš. Já jsem levý, jo, tak breč, to je nejlepší. Od sebe, Joni! Víš, breče do šatny radši, běž. Tak začni hrát. Nebo nechoď na ty fotbaly. Hildo, Hildo! Hildo! Ale proč? Nemůže, nemůže, Luky, tam musí dobrá. Nevěraš, nevěraš. Je to na prostředek, jenom tak, Fili. Máte 7 rohů a 105 kopnete brankáři dolů. Ještě, ještě. Tak co chcete? Pojď, Fildo. Máme vás křičet, co máte dělat. Kde Vojta vlastně? Odtaď. Tam si musíte poradit sami. Ne, nehraje, tak sorry, kluci, ale já jsem si, že hraje. Tady se nehraje. Pusti ho! Pojď, Maxi, pojď! Nevím. Pravý strany ještě doprava ven, vole. No, už bychom měli, jo, jak to bude, tak... Přidáme! Maxi, to je všechno tak pomalý, že mi je to zle. Pravdu, přesně. Proč řekni mě, proč ho nepřehodíš? Proč ty jsi na pravý straně dělat? Ne, ne, Joni, tam se pojďte doprava. Ajte takovou děl, že to jasný. Pojď tome, pojď tome! Vláda, proti. Máme. Utečte z Denny. Proti jdem, proti jdem. Balon hledáme. Pojď. Romy, první. Ano, ještě, dobře. Výborně, Dominiku. Pomůž Dominiku. Ano, a hraj si. Proti jdeš. Proti jdeš. To ale chtějte rád. Do prči zůž. Do balon, Zeno, Zeno, Zeno. Musíš. Záda. Dáváte přednost pořád. Zeno, Zeno, Zeno. Dominik, taky veme hráče. Pojď, Ondro. Jdem, Tome, jdem, Tome. Ještě, ještě. Vytlaš to, Bruni. Jedno. Výborně. Pojď. Ondra, ještě. Ukážem se. Tome! Záda. Boky. Konec, konec.